když jsem oslovovala autory, kteří měli všichni zpracovat stejný formát papíru kresbou, tak bylo jasné, že se sejde mnoho různých prací a vlastně jsem chtěla vytvářet prostor, kde se ty práce budou setkávat, ale zároveň si udrží v tom prostoru nějakou intimitu. To, co pro mě bylo ale mnohem důležitější než ta samotná instalace, bylo, že jsem chtěla úplně rozptýlit a rozmělnit tu kurátorskou polohu nebo úlohu, kdy každý z oslovených autorů si mohl vybrat, jestli na té výstavě chce být umělcem, nebo chce být umělcem a kurátorem, anebo může být pouze kurátorem, protože každý z oslovených umělců měl možnost zpracovat dvě plochy zhruba 80 x 120 cm. A někdo se rozhodl, že využije obě ty plochy a vystaví dvě svá díla. Někdo se rozhodl, že udělá pouze jeden obraz a stane se spolu se mnou kurátorem a někoho si přizve. A vlastně jenom jedna autorka se rozhodla, že se úplně vzdá obou papíru. Umělci pracovali, dá se říct, jako naraz, jako v určitým období, kdy měli třeba měsíc a půl na zpracování té kresby. A potom ten proces pokračoval dál s tím, že jsme se museli s těmi pracemi seznámit se i s autory, který jsme vlastně předtím třeba neznali. To, co je na téhle výstavě pro mě důležitý, je, jak vlastně já sama jsem schopná vnímat určitý nátlak, jakoby naplnit překvapení, překvapující okamžik výstavy, anebo jak já sama jsem schopná být překvapená, když pro mě jakoby někdo nachystá to překvapení a ta odpovědnost toho plynoucí mi přijde hrozně zavazující a myslím si, že návštěva výstavy nebo galerie sama o sobě je vždy překvapující, že tam je to zahrnuto vždy, že se tomu jakoby nejsem, že mojí povinností není se tomu věnovat. A ani se věnovat tomu, jestli mojí odpovědností je to naplnit. A možná to, co je důležitý, je, že když si uvědomíme, co je pro nás jako podstatný, tak pro mě, stejně jako pro Patrika Pelikána, který vlastně je ten, kdo pojmenoval tuhle výstavu, tím, že mě v e-mailu napsal, hodně by mě v mé práci pomohlo jakýkoliv plánek a tím obsáhnul to, co já vlastně v té výstavě řeším, a to je otázka vedoucí k pomoci. A jak moc jsme schopni tu otázku formulovat a jak si takovou pomoc představujeme, protože je velmi osvobozující, když někdo přesně říká, s jakým úkolem nebo s čím přesně potřebuje pomoci a zároveň v té větě říká, že by mu to opravdu moc pomohlo. A to je otázka, která vlastně vede toho člověka jenom k přesné odpovědnosti za ten drobný úkon. A vlastně to v něm vyvolá pocit satisfakce za to, že někomu pomohli jednoduchým způsobem. Není tam to nevyřešené, jako že povinností pomoci je pomáhat vždy a za všech okolností. A pak je tam ještě druhá věc, kdy my, když se tak ptáme, tak vlastně často tím předcházíme té nečekané odpovědi, protože často, když jsme zaskočeni tou odpovědí, my pokládáme otázku a sami už predikujeme tu odpověď. Takže když se ptáme, prosím tě, můžeš mi pomoci, a na druhé straně někdo obyčejně řekne ne, tak jsme tím vlastně zaskočeni. Tak to je ta věc, kdy vlastně já jsem v té výstavě chtěla říct, že jsem připravená na to
být i nebýt překvapená, nechat se i nenechat se zaskočit. A když pokládám otázky, tak přesně. No a to je vlastně asi taková nit, která by měla spojovat ty autory a celou tu výstavu. Já jsem tu výstavu dělala moc ráda a vlastně musím říct, že nás to bavilo. Mě to bavilo moc a vlastně jsem ještě zvědavá na ty reakce těch samotných autorů, vlastně, že budou procházet asi podobným procesem, jako jsme procházeli my dvě, když jsme se s těmi věcmi setkali poprvé.